Utkání se Štěmberkem jste zvládli velice v pohodě. Jak ho hodnotíš? Hodnotím ho velice kladně. Řekli jsme si určité věci a taktiku jsme splnili podle očekávání. Jak jsi spokojený celým zvěstím České republiky ve Znojmě? Hodnotím ho kladně. Jsme spokojeni všichni a líbí se nám to. Jak se ti líbí pořadatelský tým? Je to super, hlavně ty podavače okolo mantinelů a rovnače mantinelů samozřejmě. Líbí se mi to. Co by se nakonec chtěl vzkázat fanouškům? Že traktorem je fakt super přijet a mějte se všichni hezky.